Ještě jedna důležitá věc, prosím vás, která je vlastně docela dobrá, protože teď v květnu asi víte, měly být volby. Starosta Londýna měl být volený nový, ale samozřejmě nemohla být kampaň, protože Británie obzvlášť hodně kontaktní, chodí se od domu k domu a podobně. Tak nemohlo to být, takže se už rovnou vlastně řešilo, že to posunulo o rok. Takže až za rok by to mělo být. A já si myslím, že to je trošku dobře, protože tím, že byli předtím opravdu hodně vyhroceni a skrz ten Brexit ještě ty volby, tak v podstatě všichni tak vlastně jako konzervativci a tyhle si, oni si v podstatě ty silné osobnosti nacpali do těch jiných kampaní a je na tom hodně vidět, že v podstatě ty třeba londýnský konzervativci měli velmi prostě v podstatě slabý kandidáty, nechci to takhle říct, ale musím to říct. Liberální demokraté, kteří by jediní mohli porazit na území Londýna Labour Party, tak ty taky neměli jako silný lídry. Takže opravdu by obvykle vlastně vyhrává Labour Party v Londýně. I když vlastně předtím, když byl Boris a tak ne vždycky, jo, ale teďko tam tím, že prostě Boris je silná osoba, osobnost a prostě jako když předtím měli Sadia Khana, on dělal vlastně, měl, jak se mu říká, na tu kampaň, byly ty volby, tak on vlastně byl za Goldschmidt, jo, byl velmi dobře vlastně se situovaný rodiny, to byl jeho protikandidát od konzervativců, když to vlastně Sadiq Khan se prezentoval jako člověk z pracující třídy a jako chodil, nechal se fotit s takovou tou helmou, že on teda vyřeší tu housing crisis, teda ten problém s tím, že je málo bytů domů. A takže samozřejmě byl zvolený a tím pádem prostě Labour Party a ona i jako ve všech londýnských obvodech v podstatě nebo ve většině vyhrává. Takže jaksi tak to je a v tuhle chvíli skutečně ten silnější protikandidát není, ale vypadá, ty nechce nasadit někoho jiného, protože se jim zjevně osvědčil. A já samozřejmě moc nejsem z něj nadšená a taky zaznívá hodně hlasů, že by se, jako mimo Londýn, že by se skrz hlavní město, že skutečně ten starosta londýnský, ne těch městských částí, ale jako celého Londýna, že by měl mít i nějaký podíl hlasů, i že by měli mít i vlastně lidé napříč královstvím, protože to je hlavní město a v podstatě se ozývají hlasy, že ta komunita žijící v Londýně je opravdu, je fakt, že Londýn nekopíruje Anglii. Že to je opravdu specifický, ale jako většina velkých měst a jako je tam opravdu hodně migrantů, já jsem jeden z nich, že jo, takže abych jako nenadávala z různých koutů světa a je fakt, že já celkem chápu Angličany, že prostě potom tohle to cítí. Každopádně pravdou je, že já bych asi možná nebyla ráda, jako i, mě to je v podstatě jedno, že to je i Sadiq Khan, já jako, jednak je asi prostě, já nějak nevím, teď jsem zvědavá, jestli bude příště zvolený, protože teď on zjistil, že neví, samozřejmě má prolaps, 1,5 miliardy pound, prostě liber, je teď vlastně jako prodělalo metro nebo dopravní podniky londýnský, že s tím, že vlastně jezdili prázdný ty vozy. Protože oni sice omezili asi na 60%, jenomže všechny ty jízdy a tak, ale tím, že ty lidi nejezdili a tak prostě se nevybrali ty peníze a teď jsou v prolapsu a on neví, kde to vzít, takže teď vzal to, že se zdraží vjezd do centra Londýna z 11,50 liber, myslím na 14, na 15, protože o 30%, na 15, myslím, o 30%, údajně jenom jako dočasně, ale víte, co znáte to je jako povodňová daň taky dočasně a bude to 20 let a forever, navždy. No a jo, a ještě tam to bylo omezený časově, že se to musí platit, že v některých časech se tam mohli jet zadarmo, ale teď to bude pořád 24 hodin denně, 7 týdnů.
že hodně lidí tím naštval. Na druhou stranu týká se to jenom centra Londýna, opravdu takového toho, kam, kde máte na každý pár metrech buď zastávku autobusu nebo metra, takže tam jsem nikdy nepochopila, proč jako jezdí auto. Takže přiznám se, že mě osobně to vůbec nevadí. Já si myslím, že normální člověk nemá v Londýně nebo v Praze nebo jakýkoliv evropský nebo jiný metropoli. Prostě auto je podle mě zbytečný, protože s ním většinou spíš stojíte, než jedete, jo. Protože to je prostě absurdní, že všude přecpáno autama. Takže zrovna tohle vlastně mě u něj nevadí. A jsem ráda, že těm naštve pár lidí, bo docela dost lidí. Takže to. Ale to je teda první věc, která mi nevadí. Se musím smát, což je docela vtipný, protože to vlastně říkám zrovna teďko jako něco, co si myslím, že jako dost lidí naštve. Teď jako už vím, že nějaký to naštvalo, no. Takže asi tak. Takže takhle on hodlá vlastně nějakým způsobem vybrat zpátky peníze na fungování metra. Tak nevím. Podle mě je to trošku chabý plán. Já si myslím, že prostě spousta lidí, kromě dodávek nebo rezidentů, který fakt potřebuje auto, což jsou většinou bohatý lidi, to se opravdu týká části, kde je spousta domů koupených na investici a nikdo nich nebydlí. Jo? To jsou ty domy, které si kupují lidi ze Saudské Arábie, kteří teď budou mít hodně hluboko do kapsy. Nechci se jim smát, ale víte, jaká je teď situace v Saudské Arábii po té, co OPEC a Saudská Arábie, když zatímco my jsme jaksi řešili koronavir a to, tak víte, co se tam dělo s cenou ropy a benzínu. No, no to s benzínem už asi vidíte, protože, to je jedno, to je taková docela, já se tomu rozesměju, ale neměla bych. Ale takže každopádně nechci říct, že Saudská Arábie je na mizině, ale je na tom teď velmi špatně. Takže asi už žádná zlatá auta pro šejky. Ale oni si pomůžou, protože oni všechny peníze, které vždycky vydělávají ty, tak oni investují přes londýnskou City, přes londýnskou burzu většinou. Takže jako oni mají si peníze chráněné, takže ty by spíš jako jiný krach za to. Takže, ale tohle je hodně bolí, protože to je stop jejich cashflow. Ale to je jedno, to je prostě na úplně jiný téma. Možná teď už bez melu něco, co vy asi netušíte, co. Tak jdu zpátky. Cítím jenom prostě říct, že když máte hodně peněz z ropy například, tak investujete. Jednak přes londýnskou burzu investujete do akcií v celém světě, že jo? A nebo prostě je investujete do nemovitostí, což je podle mě ještě možná jako daleko lepší. A londýnské nemovitosti jako permanentně rostou. Byla doba, kdy rostly o 25% ročně. Teď nevím vlastně poslední dobu, ale jako to je jako vždycky sázka na jistotu, takže oni jako saúdští Arabové a Rusové povětšinou, to je tak ta největší účast, tak skupovali vždycky v centru ty lukrativní nemovitosti a ten problém, který většinou vytahovali, většinou právě lejbristi, lejbopáty, což je pravda a mají pravdu, tak bylo to, že vlastně mě to koupili na investice, ale v podstatě tam nebydleli, anebo tu bydlí jenom třeba, když přijedou do Londýna, že mají jako lepší hotel. Používají, a jinak ty nemovitosti jsou prázdní a tak dále. A to je jako dlouhodobě terčem kritiky, protože jako říká se, že velmi málo Angličanů ve skutečnosti vlastní nějaké nemovitosti v centru Londýna. Takže tyhle nemovitosti jsou stejně v podstatě většinou prázdné, anebo tam bydlí ti, kteří opravdu mají 15 liber na den vyjet tam, takže nevím, no. To jsem fakt zvědavá. A jo, a ještě jsem zapomněla říct, že hodně těch domů, které jsou v centru Londýna, tam, nebo u kterých to jde, tak mají nahoře místo na vrtulník, takže třeba i hodně jejich majitelů tam jako nepotřebuje parkovat, protože prostě si tam letí vrtulníkem. Tak to taky jsou jako možnosti. Nevím, jestli to úplně, já si osobně nemyslím, že tohle opatření dokáže zacelovat tu velkou díru městské hromadné dopravě. Myslím si, že ještě bude něco jiného. Rozhodně si myslím, připravte se, kdo žijete v Británii nebo kdo se tam jednoho dne chystáte, což bude asi až za díl, ale myslím si zcela jistě, že porostou ceny a dopravy. Jo. A myslím si, že on, když nastupoval, se říkám, tak říkal, že nebude zvedat jízdní, což už nakonec stejně musel udělat, ale aspoň udělal takový ty výhody u těch autobusů, že teda nejdřív, že můžete jet jako jednou, zaplatíte v jednom, ale pak můžete přestoupit ještě jednou.
a už se neplatí. A teď je to vlastně tak, že si, že v rámci hodiny si můžete přestoupit, kam chcete, a v rámci jedné hodiny neplatíte jako víc než Libru 50. Já si myslím, že tohle buď něco z toho skončí, anebo prostě budou vyšší ceny, protože prostě oni budou potřebovat peníze. Takže určitě se budou dít velké věci. No. Ale teď až do podzimu zase vláda platí poměrně velké části Britům, podobně jako v Česku. A ty tohle teda dělat až do podzimu údajně. Si teda nemyslím, že to tak dlouho vydrží. A že jim chtějí vlastně platit taky těm, co musí zůstat doma s dětma a tak. Jako něco jako odstupný nebo tak. A živnostníkům to asi nemyslím, že to vydrží tak dlouho, ale řekli to. No tak uvidíme. To jsou takové jako novinky, co se teď děje. Každopádně tedy na volby, každopádně Sadiq Khan má takhle rok plus, ale osobně si myslím, že i když se bude vymlouvat nebo bude mu to všechno prominuto, asi zřejmě kvůli koronakrizi. Já si myslím, že lidi pak budou naštvaný, už začnou být hákliví na kde co, takže uvidíme. A on má i hodně oponentů, i jako v samý té straně, takže nevím prostě. Ale to je politika tam, kdybyste v politice, když nemáte žádného oponenta, tak je to podezřelý. Každopádně, no, takovýhle věci se teď dějou v Británii, tak to jenom tak, abyste měli na osvěžení. Moc pozitivního jsem asi neřekla, ale no, je to pravda, co nadělat. Tak jo, mějte se hezky, moji milí, mějte se pěkně. A tady vás zdraví Janina z Londýna, ale teď doslova zapadlý vlastenec tady v pohraničí.